2-1, můžeš. Takže zdar, já jsem Tomáš Pavliš a tohle je kvalifikační workout číslo 2 na Big Summer Games. Yes. Tady máme kotouče, desítky. Moc nejde vidět. Desítka. A co to? Na to si dáme. Má to vynulované. Alright. Jak se zapíná, tak to malé. Nevím, to teďka nevím. To první bylo. To první bylo. To nepůjde, no. No, dobré. Možná tam trošku. To zapne, vole. A já tam budu pěkně. Thank you.
Pojďme, minuta. Pojď, 30 vteřin. Drž. 10 sekund. Pojď, drž. Drž, 7 vteřin, drž. 5 vteřin. Ještě 2 vteřiny, pojď. A time. Pojď, jo? Já jsem to přestal počítat.